Tak a teď trochu testování. Takže kotel nám hoří, je to nějakých 70 stupňů. Když se podíváme tady na ten teploměr, vidíme, že je tam skoro 300, což je skutečně hodně. Když se podíváme na klapku, vidíme, že je docela slušně pootevřená. Kotel hučí a teď uděláme takový test. Já klapku zatížím, tak aby nám zůstala zavřená. Nebudeme nastavovat na kotli nic, necháme to v původním nastavení a podíváme se, co nám bude dělat teplota. Možná, že i zaznamenáváte trošku větší hukot kamen. No a vidíme, že teplota nám pomalonku mírně narůstá. Samozřejmě zvýšený podtlak vysává kamna, ano, a pořád teplota mírně roste. Na kamnech je slyšet, že opravdu ten průtok těch spalin je tam značný. A vidíte, že to roste. A čím samozřejmě roste teplota, tím se zvyšuje tah, jestliže ho nemůžeme regulovat. Vidíte, pořád to jde nahoru. Mírně, ale už je tam přes 300 stupňů. Já jsem to nikdy nezkoušel, to je vlastně taková první zkouška. Zatím je pořád vidět, že to mírně ještě narůstá, takže z těch 290 už tam máme nějakých 310, takže o nějakých 20 stupňů. A pořád je tendence, aby to narůstalo. 315. Takže nebudeme to zdržovat, ať to video zase není zbytečně dlouhý. A podíváme se, co na to udělá klapka. Samozřejmě strašně se otevře. Ano, ochladí se komín, to je pravda, ale sníží se tím tah. Slyšíte, jak se kotel uklidňuje? A pochopitelně, že vidíte, že už tam bylo skoro 320. Už to pomalonku klesá, 315. A předpokládám, že bychom se zase dostali na tu hodnotu, jako na tom začátku. Tak, to otevřeme a teď se podívejte, když otevřu tady a teď se dívejte na tu klapku, když to otevřu úplně, tak samozřejmě klapka se okamžitě zavírá. Já jsem úplně otevřel. Vidíte, že se tady nedusím žádnýma spalinama, takže asi ta čistota toho spalování bude docela dost významná. Možná, že se vám zdá, že ty plameny jsou takový moc líný, ale podívejte se, jak se to urychlí, když to budu přizavírat. Vidíte to, že se to podstatně víc urychluje, jsou kratší. Jakmile to otevřu, ty plameny jsou potom delší. A ještě jsem chtěl udělat jeden test. A to, když se vám dusivka zavře. Takže teď, když se podíváte, je to pootevřený. A já teď dusivku úplně zavřu. Zavřu terciály, odstavím kotel úplně a podíváme se, jak na to reaguje klapka. Ano, samozřejmě ještě mírně přisává studený vzduch, ale uzavírá, takže pokud je kotel do útlumu, klapka přiměřeně přivírá, takže
takové ty obavy, že mě to tady bude vysávat a že tady budu mít v kotelně jak na větrné hůrce, jsou skutečně lichý. Já to zase otevřu, tady to jenom odložím. A vidíte, jak kotel začíná vyrábět teplo. Klapka zase reaguje. Přitom pochopitelně při tady těch experimentech nám ta teplota šla dolů. Takže teď vidím, že sice 250, 260 a zase by to tam naběhlo, bohužel. Ty teploty mám vysoký. A ještě poslední zkoušku. Takže teplota spalin nějaký 265. A tento teploměr. A tady máme 169. Já to nemám přesně v ose. Já když měřím teplotu tady, tak ta bude vyšší. Tady na tom bodě. A tady máme 208. Tady už vidíme, že se nám zase blíží k té 300. A zkusíme ještě jednou teplotu. A máme tady 174 tadyhle z boku. Vím, že je vždycky větší. Ano, tam vidíte, že už má nějakých 200, 214, 15. Takže ten rozdíl je tam docela značný. Takže vidíte, klapka zase docela poctivě otevřená. Já budu muset trošičku to zregulovat, že už vidím, že mi to tady leze přes 300. A myslím si, že na ukázku to postačovalo.